Zrovna kamarádi vysíláme, tak kdo se nudí, přijďte. Twitch, Carlos Benda. Tak. Ten zvuk krásný, co jsme chtěli slyšet, ten už jsme akorát uslyšeli. Jsem dneska zkusili takovouhle pozvánku tady přes Instagram. Takže, zatím načteme hru. To už by mohlo být. A jdeme na to. Nazdílíme to na Facebooku a zahrajeme si. Uvidíme, jak to dneska bude vypadat. Přece jenom je to neohlášený stream a přece jenom je 18 hodin 27 minut sobota. Co to kurva je? 18 hodin 27 minut sobota, takže jako uvidíme, kolik tady bude nebo nebude lidí. Nějak mě přeskočila obraz. Nevím, jestli jste si to všimli, nebo jestli vy to vidíte, nebo ne. Asi vy to nevidíte, protože tady nemáte na HDR. To je nepodstatné, každopádně bychom měli fungovat. To je kundovina, proč se to nenačetlo ono? Načít znovu, tohle smazat, nechat přehledy, výtečně. Tak jo, všechno by teda mělo běžet podle plánu, připojování, odpojeno od chatu. Aha, to je ano, připojování, odpojeno od chatu. Takhle nějak byste si to asi představovali, že jo? Tak ještě jednou, připojování, vítejte v chatroomu. Tak, vydržte ještě kamarádi a jenom teda tady zkusím přehodit, nebo ne přehodit, ale jako vypnout a zapnout HDR kabel. Tu kabel, ano, už je všechno tak, jak má. Tak jo, vás tady vítám, Jarda Zeman, zdravím tě. Právě jsem začal koukat na zelenou, my nemám tu černý cilijovský čaj a rýžové koláčky a ty mě přerušíš. Jardo, kámo, tak to se omlouváme, jako má hvězdu Jarda jako největší donator. Jinak zdravím tě, kámo, vidím, že napsal ještě někdo, bohužel to už jsem nestihl, takže se omlouvám. Ještě jednou vás tady vítám, kamarádi a kamarádky, u dalšího podvečerního herního livestreamu, již třetí livestream hry Spider-Man. Mimochodem ti, co mají tu základní verzi hry, tak ty tam nemají tady tyhle obleky, co máme já. Dneska jsem to právě pařil u kámoše. A ten třeba tady tyhle ostatní obleky nemá otevřeny, tady tyhle obleky k dispozici. Tak on má vlastně jenom tady tyhle tři nebo čtyři, tady tyhle, co máme já, tak ty kámoš nemá. No, to nevadí. Tak, my tady máme teďka jasný. Tuhle misi, OK. A vítám i vás, co koukáte ze záznamu na YouTubeku. A my tedy pokračujeme. Budeme pokračovat pěkně v příběhu tam, kde jsme skončili. A J.J. Jameson opět rije do Spideyho. Jakový ten pravej hater, vole, J.J. Jameson. Giano Bello, zdravím tě a Jarda Zeman poslal 10 bitů, Jardo kámo, díky moc. Tak. A co tady máme udělat? Ha, asi se opět převlíkneme za Spideyho. A budeme pokračovat v příběhu. Mirek Sklář 01, zdravím tě. Marway, taky tě zdravím. Jak si dává koplivu, to by mě zajímalo, jak ju žere. A ještě kafáč tam má. A tak přece jsme se nakonec převlíkli. Tady už jsme jednou byli. Tak. To je silný kafe, ale zadarmo. Přesně tak, ještě aby si stěžovali. Jak je, kámo? Dobře, dneska mám teda odpočinkový den, i když jsem jako trošičku měl nějaký jako chujoviny na práci, ale pak jsem byl u kámoše, což jsem zaznamenal u Vukanibala, který má tady 200 metrů ode mě hernu, hospodu s hernou. Jako fakt, že dobrý. Tak jsme tam pokecali, udělal kuře na grilu luxusní. A teď jsem opět doma. Aha, tady můžeš jí běhat, ty vole, tak dobrý. Jo, my máme zjistit tu masku, ano,
vlastně tu masku, co jsme našli, nebo co měli na sobě ti teroristi. Dívejte, jak se určitě bude tvářit. Operní maska. Když jsem byl malý, otec mi četl strašidelné příběhy o těchto maskách s tímto symbolem. S smrti jsem se jich bál. Okamura. To záleží na mně, že Okamuro, jen to řekni. Možná, ale proč riskovat? No to jsme se toho teda moc nedozvěděli. Marvej, koukal jsem dřív, teďka už není moc čas, ale dřív jsem koukal na Flygana, na Fettyho a pak později na Agraela. OK, jdeme dál. Ta hra je nějak potichu, Mirek Sklář. OK, kámo, stačí si říct, já to teda trošičku zesilím. Já zase to nechci zesilit moc, aby šel slyšet jako já, ale jinak není problém. Jarda se má, taky jsem měl odpočinek, nejdřív uklidit bytu, potom odnosit kubík keramzitu do patra, pak uvařit upec a pak konečně do kávárny a potom čaj doma. No a tak to sněl trošku asi ještě větší lítačku než já. Karlo Svaněk, zdravím tě, kámo. My jdeme ven, dobrý. Tak to sněl asi ještě větší lítačku než já, jo. Mám vždycky jednou týdně, vždycky každou sobotu mám jako rest day, kdy necvičím, nemám kardio, nic, kdy fakt jenom odpočívám. Jídelníček udržím samozřejmě furt 100%. A dneska jako jakž takž to bylo přijatelné. Jsem už jako teďka takový unavený, už bych si šel snad nejraději zpomalu lehnout. Každopádně ve čtvrtek mám kamarádi cheat day po měsíci konečně, už další, nebo poslední, druhej, no, další, druhej cheat day. Se na to nemůžu dočkat, fakt se těším jak malá holka prostě. A i tohle mě nepřestane bavit. Tohle mě prostě nepřestane bavit, to litání. Jo, věřím, že si to užijou i hráči na počítaču a na Xboxu. Počkat, vlastně ne, neužijou, ono to je jenom na PlayStation. Hajzo. Hajzo ten kadel. Tak, oddekorujeme další věž. Na pána. Finanční čtvrt, dobře. Gianno Bello, jak zatím hodnotím tuhle hru, kámo, z God of War asi nejlepší hra v tomto roce, prozatím. Uvidíme, jaký bude Assassin's Creed a ještě tam může být pár pecek, jako, ale mám nahráno zatím do 5 hodin, mám nějaký kolik, 3-4 hodiny nahráno, jo, takže ještě nemůžu udělat až nějakou extra recenzi, ale prozatím to, kámo, vidím, tak jak říkám. Jakože hodně nadprůměrně. Teda nadprůměrně, prakticky ultimátně. Jdi někam, jo, Aleši, zdravím tě. Sorry, chtěl jsem si rejpnout. Musel jsem si rejpnout. Ale ten smysl pro humor je tady luxusně.
Tak co to je? Třeba mi tohle jednou pomůže najít rovnováhu mezi osobním a pracovním životem. Work-life, balance for idiot. Dobrý no, práce, život, balancování pro idioty. Teď jsem přišel z gymu, Mirek Star, to je přístup, kámo. Královnu prokletých neviděl? Je tam nějaké rychlé cestování? Není, není. Nebo teda nevím o tom, ale myslím si, že není. Na druhou stranu, tady ta mapa není až tak velká na to, aby tady bylo rychlé cestování. Ty vole, co to je? Ty vole, normálně Instagram nebo Facebook, vole, Spider-Manův. 15,3 milionů fanoušků, oficiální účet našeho přátelského pavučináře Spider-Mana. Ať už se snažím zachránit svět nebo pomáhám koťce svoje ze stromu, vždy jsem tu pro vás. New York 18 stupňů slunečno, vole. Ví někdo, kde se dá zředit pojištění proti superpadouchům? Zlatý týpek, co si poskakuje po ulicích, mi právě přistál na autě. Jo, to je ten, jak jsme ho včera. Jdu zrovna na first and last day, bože, už se tak těším, v kolik hodin a kde? Jo, zajímavý. Dítolku, zdravím tě. Hej, tady je fakt jako i tolik drobností, vole. To je prostě mazec. Sociální síť, fakt že jo, ty vole. Nikdo z nás neměl srdce Jiří, jestli chtěl být splacený. Tak. My teda půjdeme dál. Dítloku, kámo, co ty dneska? Odpočinek? Nebo varíš? Hello? Hello? Peter, it's Dr. Octavius. Oh, hey, what's up? Lance Corporal Texidor is here for a fitting. I totally forgot. I mean, I didn't forget. I just, I'll be there soon. This tardiness is starting to become a pattern. Come on, Parker. You're better than this. He's right. How did I lose track of time? Tak, máme tedy zadaný další quest. Zjistil jsem po 6 letech, že máme na Moravě příbuzné, tak chci říct, aby jsme přijeli a stavit se u tebe v gymu. Kámo, není problém se domluvit, když budu zrovna v gymu. Jen se zastav, pokecáme jedno s druhým. Aleši, ano, může to být třeba časem na počítač, to neříkám, určitě jo. To je tam jej? Talking again. Baby steps. I hope I didn't upset Mr. Lee. He's just concerned. I was actually concerned. I knew he liked you. He admires how dedicated you are to helping others. Kurva, kde ten batoh je? Both orphans, both so smart. Well, the admiration is mutual. You've got a good boss, man. Sorry. Ty vole, kde ten batoh je? Je vidět, že tuk se ztrácí, ale váha moc nejde dolů, je to možné? Ano, ano. Tělesná váha a odbytek tuku jako nemusí jít ruku v ruce vždycky, je to úplně normální, kámo, jo. Cena za vědu. Tak, můžeme pokračovat. Wilson Fisk. Zločin! Někde se děje nějaké bezprávy.
A vole. Ty kriple. Tak kamarádi, použijeme kurva chapadla až teď. Hej, podle mě ty chapadla jsou absolutně nejlepší super schopnost jako ta, co tam máš, ne? Úplně na pána. Úplně na pána. I když pomálu, kolik her bylo nejprve na PS a pak i na PC. Hele, pár se jich ale najde, kámo. Jo, jako určitě, jako jo. Může se to stát třeba i u tohohle. To je lepší než Assassin. Origin je z minulého roku, uvidíme na Odyssey. Zatím ještě nevyšla, takže já nemůžu soudit. Nebo já, nikdo nemůže soudit. Uvidíme, až vyjde Odyssey, jestli bude fakt tak dobré. Já doufám, že ano. Origin jsme dohráli úplně na 100%, platinovka, všechno. Budeme doufat, Mirku. Tak, to by bylo. Tak a pokračujeme tedy dál. Ještě kousíček nám chybí do level upu. V této hře vám říkám, že dostaneme platinovku úplně jedna báse. Fakt ale. Tohle mě tak baví. Může, Bůh může soudit. Tak samozřejmě, jedinej, kdo právo má nás soudit. Wow! Dobrý soused Spidey. Tak vezmeme tady baťůžek ještě, když to máme cestou. Aleši, kámo, četl jsi z recenze na Predátora jako celkově? Mám strach, vole, čím dál větší. Na Rotenu už to zase jako kleslo. Moje výsačka z univerzity, když jsem semestr dělal asistenta. Neměl jsem čas, tak jsem to musel pustit, ale rozhodně bych se nikdy vrátil. Podíváme se na sociální sítě, tam něco nového. Spidey právě zachránil člověka, což je skvělé. Ale co takhle příště řádní soudní proces, tak přátelé. Tomuto se říká vláda zákona. Ukaž bicák, prosím, takže seš to ty. Kudy na... Kudy! Prosím vás, pane, kudy se jde do obchodu? Tudy. Ruka je moje největší přednost, no, ruce, nohy, ty jsou prostě dobrý. Dobrý! Tak, a my pokračujeme dál. Takže... Sotva průměrná postava. Wow. A jsme tady. Četl, no, tak jsem nečekal, že to bude biják roku, ale jo, uvidíme. Jako stejně na to půjdu, kámo, že jo, to i ty, jako to, na tom se nic nemění, ale prostě stejně jsem ve skrytu duše v hloubi prostě doufal, fakt jsem doufal, že to bude bomba, že úplně všetci prostě wow, tohle prostě konečně. Ty vole, umřel jsem. Spidermana zabil nějaký ty vole, tam takový prachy tam leželi, nějaký trapnej ten.
Mohli by udělat knížku o tobě, záleží kdo. Čtyři dohody jsem asi nečetl. Doktore Frendo, speciální útoky, ono to není jen tak jako lehký se to naučit. Mám tam pár nových, co až tak umím, ale... Víš co, snažím se, kámo. Tak a teďka tedy jdeme do laboratoře a uvidíme, co se bude dít dál. Tak, že to lidi čekají prostě Predátora jedničku, ale to už z logiky věci nejde. No samozřejmě, protože už víš, jak ta potvora vypadá, jedno z druhý, ta atmosféra už nikdy nemůže být taková. To jako s toho souhlasím, ale no, uvidíme. Tak, co se bude dít nyní? Budou zase nějaký pucle, hádanky, to mám taky rád. Doc Ock. Just like a natural bar. Think of what you wanted to do. Co ho vyhoní teďka, uvidíte. Yes. Hey, what do you think you're doing? The site's been declared a safety hazard. Troška co? This is highly sensitive equipment. That's it. I'm calling the mayor's office directly. Peter Parker. How the hell are you? Speak of the Norman Osborn. Mr. Osborn. Oh, please. How long have we known each other? It's Mr. Mayor. On je starosta, vole. Norman, what do you think you're doing? The grant agreement you signed had strict safety provisions. This isn't your first violation. Those were excused. By me? You should have confiscated this equipment long ago. But I've had a breakthrough. Thank you for your great service to our country. These folks will escort you to Oscorp Robotics, where you'll receive the latest in prosthetics. No charge. This isn't about safety infractions, is it? I'm trying to help you, Otto. You're free to continue your work in a secure environment at Oscorp. Ta grafika je vole brutální. The smartest guy in the room. You haven't changed a bit. Neither of you. Hey, Peter. Harry will be coming back from Europe early next year. Maybe. Takže aj Harry, jasný. This is opportunity knocking. Pak přečtu všechno, kamarádi, co píšete. Easy. They didn't take everything. Maybe we could start over. Peter. There's no we. Without the grant from the city, I can no longer pay you. I need some time to think. If I were you, I'd look for a new job. Aha. Já jsem právě četl, že tahle hra je superová v tom, že tam je ta hlavní dějová linka, ta jako velice, jako jo, že superhrdina, ale jsou tam i ty osobní věci, osobní, jako z Petra Parkerovýho, ne ze Spider-Manovýho, ale z Petra Parkerovýho života, což je super, no. Je to v češtině, kamo, ano, je to v X Viceroy, nebo co seš. Je to v češtině. Ask him to talk to his dad. Norman never listens to Harry. Even tried to kill funding for his research stations. Hey. Tak to jsem počkej zvědavý, co se bude dít. Tak. Za chvilku budeme mít level A. Jdeme si tady pro baťůžek další. Doc Ock. Co to je? Odpalovač pavučin.
Managed to improve the storage capacity a lot since then, but the basic design is still the same. Dietlok, zatím si toho, že jsem trochu zhodil, všímají druzí. Já si přijdu pořád stejně, mi to neříkají jen co... Ne, jde to poznat, i na fotkách, kámo, to jde poznat. A, další level. Máme jenom jeden bod dovedností, to... Tady to teďka moc nezlepšíme, no. Ale tohle se taky hodí. A máme nový oblek. Klasický. Ne, tohle je Starkův oblek. Tohle je klasický oblek. Starkův oblek. Necháme si zatím tady tenhle. Dobře. Devátá úroveň, no. A? Zločin. Děje se tu bezpráví. Počkej, to něco jede, nebo? Fakt, že jo? To mám chytit auto, nebo něco, ty vole? Kurva! Pust se! Piči. Kurva, to je rychlý. To je mazec, vole. Hej, to je masakr. Ale žijeme. Dobrý, tohle budeme se trošku dopilovat. Ale jako dali jsme to. Zločince jsme zastavili. Už jsme jí Spider-Mané. Jste parchanti, vole. Ještě se na vás vyseru. Co je tohle? Octavius Industries. Dobrý, tak jdeme pokračovat. Už se uklidněte lidi, už jsem všechno zachránil. Jo, ono je to z Homecoming, jasný, jakože to není z Infinity War. Tak z Infinity War je tady tohle, co máme teďka na sobě, ne? Tak, ale já ještě nejdřív, než půjdu sem. Zase jsme umřeli, vole.
Kurva, umíráme lidi, umíráme. To není dobrý. Nesmíme přece umírat. Tak jdeme si nejdřív tady v klidu další věž otevřít. Parkour. Tak. Dekorujeme to. Dobrý. Asasin, no. Asasin. Stejně se neskutečně těším na Infinity War 2. Rozbité čočky. Musel přesedlat na pevnější materiál. Tak a tady to máme aj vyfotit, nebo co? Dobrý. A jdeme dál na hlavní questík, kamarádi. Já jsem fakt zvědavý i na ty DLCčka, co tady prostě bude dál. Jedno DLCčko už je potvrzený, tam je nějaká kočka nebo kdo, nějaký takový bullshit. Tak snad z těch dalších dvou DLCček budou nějací třeba Avengers nebo úplně nějaký takový hovada. Uvidíme. Okay. Takže otevři více výzkumných staních po měsíci a získej více žetonů výzkumu. Aha. Dobře, to se hodí. A to je co? Přehled. Tohle je další z našich stanic přes kvalitu vzduchu. Takhle monitor škodlivý na atmosféře, to nesmí důležité pro město a občany. Nicméně jistá velká korporátní zvířata nemají velkou radost z toho, že bychom zveřejnili, jak moc ke zničení přispívají. Jasný. A co mám udělat jako, nebo? Dobře. Dobře. Like hydrocarbons in the air is way too high and rising. If it keeps getting worse, people could die. Particles are going to umírat. Like mini clouds of smog. I'll swing through them and get samples, then trace them to the source. Nasty as they are, I gotta swing right through those clouds. Dobrý. Lidi zachraňujeme, ty vole, jako Greenpeace. Piče. Tu si děláš prdel. Já věřím tomu, že Greenpeace by tady z tohohle měli radost. Jak tady zachraňujeme, ty vole, ovzduší. Full buší. Další, jsme v půlce. Já tu pavučinu vždycky zhoupnu u toho a on jde nejdřív trošku níž, jako což je logický, ale... No to je najednou bordel tady všude. Bordel.
toxins coming through two types of cars and a faulty smokestack. I better get photos. Dobře, mám to vyfotit. Perfect. A ještě jedno. To auto mě kurva přejel. To auto mě regulérně přejelo. Tak a ještě máme jít někam. Tak jsem doma s keksíkem. Luke, gratuluj kámo, ať pesánek je hlavně zdravý jedno s druhým. Stejně si dřív nebo později koupíte i druhou čivavu. Uvidíš. Jsou nejlepší potvůrky. Tak, máme teda udělaný ano, jeden ten. Jak se má ten pejsek u rodičů, stále se drží. Aleši, Endia, Endík, on už je to starý pardal, už má 13 let. A už jako je hluchej. A už je to děda prostě, už je to děda, už se počurává podobně, jako má už takhle. Takový ty stařežský jako problémy. Ale jo, furt se drží potvůrka, ale jak říkám, on se počurává, prostě víš, a jako už neslyší a tohle, ale jak je to miláček. Počkej, co tady mám vyfotit? Takže furt se drží potvůrka. Naši mají jezevčíka, kterou miluje a už teď jsem jí zradil. No to je klasika, samozřejmě ti přítel. A žárli, když si dělá Bertík a Maxík žárli, když mám jako u sebe Bobka prostě, to je úplně... Ti psi jsou hrozný potvory, víš co. Oni chcou být jako jediní miláčci. Co mám kurva vyfotit tady? Tohle, jasný. Tak, posuneme se dál. Vakcinace ryb. Ty vole, tak to by zajímalo mýho otce jako starýho rybáře, to se tam ještě půjdeme podívat. A my vlastně tady za tím body si pak můžeme všechno vylepšovat, což ono na tu nejtěžší obtížnost, co si budeme povídat, by se to i hodilo. Aby jsme se co nejvíc vylepšili. Vakcinace ryb, fakt jo. Je to docela vtipné, že tu máme stanici pro výzkum moři a přitom má skvělý výhled na řeku. Pokud zachytíme nějaké zdravotní potíže, může vletění velmi rychle zakročit pomocí systému vzdušného rozptýlení léku. OK, jdeme zachraňovat ryby, ty vole. Spidey jako vrchní zachranář ryb, to prostě musíme. Jo, to je načítací obrazovka, jsem si říkal, co to je, ty vole. New York, New York. No, kde mám kurva to? Looks like there's a bacterial infection in the fish. I better take care of it before the food supply is contaminated. Makavej, šeš, zdravím tě, jak jsem říkal,
Prozatím je to asi nejlepší hra tohoto roku z God of War. Prozatím, jo. Ještě vyjde Assassin's Creed Odyssey a ještě tam je pár nějakých her. Takže jako uvidíme, ale zatím já jsem z toho úplně nejvíc nadšený. Whipped up to jam Vulture's wings. Too bad he improved them after that. Tak. Jako je to fakt, ta hra je neskutečná prostě. Ty detaily v té hře a podobně. A hele, už se vyskytly nějaké easter eggy. Škoda, že tady teďka není koupelňák, mi psal, že dneska nemůže. Každopádně, pak musíme zjistit, jestli tady jsou nějaké easter eggy. Jako UFO. A jiný pičoviny. Můžeme plavat? Můžeme. Just call me your friendly neighborhood garbage man. These barrels are smarter than some of the guys I usually fight. Hej, tohle mě neomrzí, tady to litání. Mají fakt tak dobře udělaný. Jo, to jako já mám rozstýlit, jasný. Gotta cover a wide area. Musím rozstýlit vždycky, jak se pohybuju. To vidíte vlastně na mapě. A poslední. Budu si kupovat toho nového Spidermana, je to fakt dobré. Random gamer. Jako, já si myslím, že pokud chceš hráč, tak tahle investice je úplně v pohodě. Není to jak Mafie, kde jsem litoval každé koruny, ty vole, myslím trojku. Počkej, tam byl ten, nebo se mi to zdálo? Tak asi zdál. All clear to spray. Tak. A jdeme. Come on, fishy fishies. This is good for you. Jdeme dávat vakcínu. Koupil jsem si teď Far Cry 5, taky dobrá hra. Ta mě sere, že nemůžu získat tu jednu trofej, to mě fakt úplně neskutečně sere. Tak a poslední. Oskenuj ryby. Jak je mám kurva oskenovat? Aha. Už ji nezapneš? Koho myslíš? Jo, tu Mafii trojku. Kámo, uvidíme. Vyšlo hodně patchů, hodně oprav a podobně. A ta hra mě fakt zklamala. Ten začátek byl dobrý. Ten začátek té hry mě bavil, to jsme streamovali. Ale to je tak brutální stereotyp, jako aby hra, open world hra, člověka přestala bavit za 2 hodiny. To je úplně typičo. Prostě to je jedno místo, tam to musíš vyzabíjet, odejít, aby přišel šéf, znovu to vyzabíjet, zabít i s tím šéfem. A takhle furt dokola, žádný nějaký nápady navíc, všechno. Já ty vole. Kurva, jak jsem krát nasral, když jsem na to vzpomněl.
Jako to mě fakt zklamalo, ta hra mě regulérně úplně strašně moc zklamala. Příběh ještě Far Cry 5 jsem nedohrál, jsem se snažil právě ten multiplayer dodělat. A tam mám prostě problém s jednou misí a prostě jsem na to nepřišel. Tak, sebrem si baťužek a jdeme dál. Hlavní misi, počkej, zločin. Bum, tady máš třeba jednu speciální schopnost. Zdravím, zdravím tě. Mně též to byla první hra, co jsem si koupil před objednávce a už to raději asi neudělám. I tak furt kupuju jako v pre-orderu, jo? Ostatně i tohle bylo, ale tam to bylo až moc špatný. Prostě o tom jde, Aldo, víš co? Tam to bylo až moc špatný. Ty vole, 150 metrů musím vyběhnout. Ta hra prostě neměla bugy, třeba Kingdom Come a chyby jako takhle, jo? Ale ta hra byla celkově prostě špatná. A obzvlášť, protože tam byl ten nápis té hry Mafia. Tak kurva člověk od toho... Člověk od toho prostě čekal buchví co a... Prostě... Vávrak telefonu. Skorp. Tak, co tady máme vyfotit? Times Square, jasně. Tak, a doletíme už. A přitom ten trailer prostě člověka tak nalákalo, jo? Ta cel, jako ta hra, kampaň, tohle všechno, já jsem se na to těšil, ty vole. Fakt jsem se na to těšil, říkám, hele, bude to Mafie, vypadalo to už v trailerech, v ukázkách, jako Mafie šlehnutá, vole, s GTAčkem, říkám, OK, nebude mi to vadit, vole, prostě jo, a špatně, no. Tak, co se tady děje? Nic je šokr. Já jsem taky Mafii trojku nehrál, já jsem tam nahrál tak 10 hodin a byl jsem stoupený na nervy. Herman! Long time no see. Hey, I'm no lawyer, but I'm pretty sure that's a parole violation. Oops, guess we're stuck in here for a while. Wanna play 20 questions? No? How about we thumbless? Okay, face punch it is. Whoa! Tony, they're digital now, aren't they? Have it your way. You wanna fight? Let's fight! Let's fight! Let's dance! Can't wait to put you back behind bars so we can talk science. Remember our first fight? Me so young and stupid? No do prdele. Dobře. Well, that's a matter of opinion. I mean, are there any... Okay, now I can do some real damage.
Hej, já nemůžu ani za boha tomu uhnout. Hej, jak to, že tomu nemůžu uhnout? A umřel jsem. Já tomu nemůžu uhnout, ty vole. Ta už si nepamatuju. Ano, těším se jako na Avengers 4 úplně neskutečně. Aha, tak to musím skákat. Já i tak tohle nestíhám. Hej, on i tak mě trefí, vole. Tak. Jo, dobrý. Ne, špatný. No, people don't use banks anymore. You're lucky you found actual cash. If you really want to rob banks, try day trading. It's all the rage. Ty vole. Teďka super schopnosti určitě nepotřebuju. A to ty vole. Pak přečtu všechno, co píšete, kamarádi. Ty vole. U Spider-Manovi strašně dlouho trvá, ty vole, než to, no. Než... Do piči, vole! Vem něco a jedni ho toho krypla. Hej, to uhýbání prostě nefunguje na 100%. Yeah.
Ty vole, tak teď to bylo o chlup, ale trefili jsme ho my. Máme to. A teď už ho dáme. Ne. No dobrý, dali jsme to. Ale dalo nám to sakra zabrat. Ale dali jsme to. Ale Shockera, nebo jak se jmenuje Shocker, jsme zvládli. Trofej, šok a údiv. Finanční šok. Další úroveň. Also, I'm pretty sure he was working for the Demon Gang. Demon Gang? Sounds like a Daily Bugle headline. Hey, the Bugle is a perfectly fine news organization. Not sure I'd call it news. Well, I've heard they have some really good reporters. Já se snažím číst i ty titulky, víte co, což kolikrát ještě ještě s pohybováním. Let me get back to you. By the way, how much of a mess did you make inside that bank? You probably don't want to know. Shouldn't have asked. Tak, co jsme to teďka získali? Sbírky. When MJ and I thought we'd move in together. Instead we broke up. I can be pretty oblivious sometimes. Jo. Takže máme opět novej oblek nebo modifikace. Útoky pomocí někdy jsou to víc, dobrý, co je tohle? Snížuje účinek záblesku mrčící granátu, to nejsou špatné věci. Super schopnosti, bleskový útok. Mně se nejvíc líbí ty železný paže, popravdě. Nářez ne. To taky ne, ty paže se mi líbí nejvíc. Tohle je taky drsnej. Klasický oblek. Neurovej oblek. Šarlatovýho pavouka. Starkův oblek. Secret War. Ten vypadá drsně, ty vole. Ani odstřelovač. Kupujem. A my máme novou schopnost. Přesně jak píše Aleš, určitě budu natáčet novýho asasina. Je dočasně neprůstřelný ten oblek. Hele, zatím si necháme tuhle schopnost. Zatím si necháme tuhle, ale to neprůstřelný by se nám mohlo hodit. Tohle úplně na hovno, místo toho by se mohli dát něco jiného. Tohle. Ano. A tady. Dobrý.
Jarda Zeman poslal dalších 10 bitů. Díky moc, Jardo, díky moc, kámo. Ta kytara dělá ty zvuky. Dívej, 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 dívej. Tam máš obrázek. Vidíš, jako že udělá prostě takovou zvukovou vlnu, co ublíží nepřátelům. Máme nějaký nový vynález. Já ty vynálezy vůbec nepoužívám, tyjo. Omračující vůchy, to vůbec nepoužívám, tyjo. A tady máme jeden dovednostní bod. Používám si po druhé bez ztráty výšky. Ty vole, vidíte lepší pohyb, dívejte se, hop. Hop ještě jednou. Letecký maršál. To si děláš prdel, tak tohle chci. Ukaž, jak to tam vzdušné kousky, to bude pohyb. Kamarádi, tak počkej. Jde. Máme nový oblek, že teďka nejdeme vidět pořádně. Fakt, že jo. Fakt, že jo, ty vole. Viděl jsi to? Mazec. Hej, to mají dobře udělaný takový fakt drobnosti, ty vole. A teď vypadám jak zlej, že, kdybych byl. Ty vole, takový aj až hororovej, ty vole. Kus Rina, to je ten nosorožec. Doc left a message. Peter, I might have been a bit hasty advising you to find another job. I have a plan. Give me a bit of time. We may yet live to invent another day. The indomitable Otto Octavius. That's great news. Hope his plan works. Sleep it off. Tak víte co? Použijeme paráty. Kurva, ale těch tady je, ty vole. Boom. Let me see. Troll reported a bunch of activity at one of his shipyards in Portside. Thanks, Yuri. I'll check it out. Na pána. Tahle hra skvěle propojuje dvě moje nejhorší fobie, arachnofobie a strach z výšek. Jo, no, pak asi jo, kámo. Hey, Yuri. Any idea what Fisk uses that shipyard for? No idea. Let me send an officer to meet you there. His name's Jefferson Davis. That's his beat. He's a good cop. Been working the Fisk case for years. If anyone knows what's going on at that shipyard, it's him. Tak jo, kamarádi. To bude prozatím pro dnešek vše. Hrajeme chviličku za hodinku. Opět jsme se kousek posunuli. Zabili jsme, nebo ne zabili, ale chytili jsme paroucha Šoka, nebo jak se přesně jmenoval. A dnes v noci stream, nevím jestli bude, spíš asi už ne, asi dneska zkusím jít prostě dřív lehnout, hele, uvidíme. Každopádně určitě, nebo z nejčí pravděpodobností, budeme pokračovat zase zítra. Vy, co koukáte naživo, tak si užijte zbytek soboty, je 19.30, akorát pár chvíl před večerem. A vy, co koukáte záznamu, tak si užijte, ať už je jakýkoliv den, a my se uvidíme zase příště. Mějte se a ahoj, čau. Da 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 da.